Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska se budeme podívat na starter. Je to starter na 24 V. Tady, když tak, pokud by někdo chtěl vidět, tak je to na 24 V, má to 3,5 kW. A my se jdeme podívat, v jakém stavu ten starter je. To znamená, potřebuje ten starter, než se dá do toho auta nebo do toho zařízení, do kterého má být určen, tak je potřeba se na něj podívat, jestli je funkční, jestli nemá moc velký vůle, jestli všechno funguje tak, jak má. Takže si můžete pohodlně usadit, já vás sem dám někam na stativ a postupně budu zkoušet. Nejdřív bych měl asi teda vysvětlit princip, jak funguje startér, nebo spouštěč, odborně řečeno. Je to v podstatě mechanismus, do kterého je přiváděný napájení z baterie přímo a jedná se o tenhle ten kontakt, to je plusový kontakt, který je jak to vysvětlit pro lajky? Úplně začnu od začátku. Tady je cívka, do té cívky v autě je přiváděným obalem mínus. To znamená, že mínus z vozu je přiváděný do té cívky obalem a plusový kontakt je tenhle ten. Ten, když se sepne, to znamená, když se propojí plus tady s tím obalem, tak vyjede ta cívka vyjede a posune tenhle ten pastorek, co je v tom startéru, tak vlastně vysune takhle ten pastorek. To je jedna funkce té cívky a druhá funkce té cívky je, že zároveň mi propojí tady vevnitř dva takový silný kontakty a dostane se mi díky tomu přes tyhle ty póly plus do obalu nebo do obalu na uhlíky, ale pouze na dva a díky tomu se roztočí ten motor. Takže to funguje tak, že tady je stále plus od baterie přivedený a tím, že se přivede plus i tady na ten kontakt, tak ta cívka vyjede, tím posune ten pastorek dopředu, ten pastorek zaskočí do startéru a roztočí se ten motor. Ale to všechno to dělá vlastně současně, to znamená, to se stane v žiku, jo? Tenhle ten prostě ta cívka vyjede, vysune pastorek, sepne kontakty, roztočí se motor. Takhle pracuje ten starter. V podstatě každý starter, který je, tak má tenhle ten princip spouštění. A pak jsou ještě druhy startérů, který mají v sobě vlastně ještě převodovku, která zesiluje ten účinek toho startéru. To znamená, je tam planšetová převodovka, kde je hlavní hřídel, tři kolečka, kolem je ozubený kolo, který přenáší tu sílu potom dopředu. To je tak jako ve zkratce ke startérům. Tenhle ten startér má výhodu v tom, že se dá tady rozebrat zadní pouzdro nebo zadní tenhle ten plech se dá sundat. To je taková objímka. Bylo to vlastně zjednodušení k tomu, aby si člověk mohl podívat na uhlíky a nemusel to celý rozebírat, tak si vlastně vyndá tenhle ten plech a podívá se, jak vypadají pod tím ty uhlíky. Další výhodou tohohle startéru je, že tady ty šrouby, co tady jsou, tak ty drží vevnitř ty magnety, aby to mělo vlastně, že jo, protože to je prostě v podstatě motor, takže tam jsou magnety. No, tady se musí zkontrolovat ta cívka, jestli správně vysouvá. Tady je takový přepákování, tím jak to zatáhne vlastně, tak to tady má páku a ta páka takhle vlastně vysune ten pastorek, takže se musí zkontrolovat tenhle ten čep, jestli není vůle na té vidličce, která to tam zvedá. A potom, v jakém stavu je ta cívka, jestli ta cívka správně vysouvá ten pastorek a správně spíná ty kontakty. Takže to bych chtěl dneska všechno zkontrolovat. A důležité taky je na tomhle tomto, že tady, když se můžete podívat, tak tady jsou ještě mezi tím pertinaxy. Jo? To znamená, že tenhle ten plusový kontakt se nesmí dotýkat s tou cívkou, musí být izolovaně. Stejně tak musí být izolovaně na tomhle místě, na tomhle místě a pak tady musí procházet dovnitř a musí být izolovaně, aha, takže ještě jednou, pak musí procházet dovnitř přes tenhle ten kontakt plusový, ale musí být izolovaně od toho obalu.
protože na tom obalu je trvale mínus, protože na každém, nebo jak to říct, ne na každém stroji je mínus jako kostra, jako by karosérie vozu, nemusí to tak být, ale tady na tom to určitě takhle bude. Takže mínus je obal, plus přivedu sem, přes kontakty, izolovaně od obalu na uhlíky. A tady ten kontakt, co jsem ukazoval na té cívce, tenhle ten, tak ten jenom vysouvá cívku. Ten vysune cívku, nic jiného za úkol nemá. Tím vlastně spouštíte celý ten mechanismus do chodu. Takže bychom měli vysvětlený princip, jak to funguje. No a teďko si postupně rozebereme ty části toho startéru a podíváme se, v jakém stavu je. Protože až se tam namontuje, tak zase ho nechcete vyndavat a zase to, že jo, samozřejmě chcete tam dát plně funkční startér. Takže my se na to jdeme podívat a uvidíte. Nevím, jestli v časozběru nebo ve videu, protože, no, uvidíte. No, tak jdem na to. Takže první, co bude, šroubovák a podíváme se, jak vypadají ty uhlíky. Doufám, že tam něco vidíte. Vypadá to, že jo, vždycky s tím natáčením je to boj, když to člověk dělá sám. Ale tak jako... No. Tak, sundáme ten kryt. Podíváme se dovnitř, jak to vypadá. Podíváme se tady na uhlíky. Já zkusím takhle jeden vysunout, abyste se mohli podívat, v jakém stavu ty uhlíky jsou. Pak vysvětlím, jak je to tam dělaný. Tady je taková pružinka, která zajišťuje ty uhlíky. Takže tu já si takhle odjistím. A vytáhnu si jeden ten uhlík ven. Ty vado, tomu nic není. To jsou uhlíky úplně krásný. Ty jsou, to je velikost. Ty jsou jak nový. To je úplná pecka. Tím vůbec nic není. Tím uhlíkům to vypadá dobře, ten starter. Pokouknu všechny ty uhlíky. Tenhle na tom je stejně. Tenhle na tom je taky tak. Když se můžete podívat dovnitř, já nevím, jestli to tam je vidět dobře. I když tady mám dost silné osvětlení, tady je taková pružina a ta pružina přímačkává ty uhlíky. Jo? Je takhle pružina. Já nevím, jak bych to tam natočil. Pak vám to ukážu, když tak v detailu. No. Důležitý je, aby nikde nebyl ten kabel opřený. A tady já vás dám dolů ze stativu a ukážu vám, to bude možná lepší. Takže... Takhle vám to ukážu v detailu. Tady máte tu pružinku, co jsem říkal, která vlastně přimačkává ten uhlík. Je to takhle udělaný takovouhle pružinkou. Nesmím do ní teďko strčit, protože tady tudy samozřejmě jde vysunout. Je tam na takový tyčce, co se mi nechce vyndavat. Tady vidíte, že tenhle ten uhlík je součástí kostry. Je prostě přímo na patici, která je spojená s tím obalem. A další uhlík, který je tady, tak by měl být navedený, vidíte to tamhle, nevidíte? Tak tenhle ten uhlík je odizolovaný tady tím Pertinaxem, já to zkusím natočit nějak líp. Tady vidíte mezi, já nevím, jestli to dobře chápete, ale mezi tím uhlíkem a tím obalem je Pertinaxový takovej vložka, která je odizolovaná a tady to není samozřejmě na tom druhém uhlíku. Takže tady je vždycky minus, plus, pak je zase mínus, teda teď jsem to otočil, takže tady bude plus a tam bude mínus. No, to je tak ve zkratce a tady možná, že tam bude vidět, tady tudy se přivádí to plus. Jo, takže my se podíváme teďko na
Teďko víme, že uhlíky jsou v perfektním stavu, jsou velice pěkný, plný. Takže se podíváme ještě, jestli tyhle ty kabely, to já si teďko tady zkontroluji mimo video, ale potřebuji vlastně vědět, jestli žádný tenhle ten kabel na těch plusových kontaktech se nedotýká prostě obalu, nebo ten pertinax tady není nějakým způsobem poškozený nebo zkratovaný na tu kostru toho startéru. Jo, to se musí všechno tohleto zkontrolovat, aby to bylo v pořádku, takže to já teď jdu udělat. Nevím, jak bych vám to natočil, protože to je dost v detailu. Dost je to takový jako malá součástka a já když to tady budu mít na stativu, tak to, no, zkusím to nějak udělat, abyste to viděli. No. Jinak ten rotor, ten vypadá taky pěkně, ten nevypadá, že by byl nějaký omordovaný. No, možná zkusíme cívku a uvidíme, co to bude dělat, no. No a já vám teďko vysvětlím, proč to mám na zemi a proč to takhle celý je. To znamená, startér je na 24 V, to znamená, já musím vzít baterii na 12 V, minus propojit s plusem a tady mám minusový kontakt, tady vidíte, že je opřený o to ten startér a plusový kontakt je zase na té baterce. Vidíte, že starter se netočí, že starter nedělá nic. A vzhledem k tomu, když jsem viděl ty uhlíky a že ten starter je v poměrně pěkném stavu, tak si uděláme rovnou, přeskočíme to, že to je volný nebo něco, ale uděláme si funkční test toho startéru, aby jsme věděli, jestli má cenu, prostě, jestli tam není třeba, nevím, přepálený vynutí v tom startéru nebo něco. Ano, můžu to měřit a ostatní věci, ale takhle budu vědět rovnou, hned, prostě, budu hned vědět, jestli je ten startér úplně včudu, anebo ne. Takže já vás dám na stativ a předvedeme si nějakou funkční zkoušku. Tak, doufám, že to nahrává a já to vyzkouším a pak vám vysvětlím, co dělám. Nebo to můžu vysvětlovat rovnou při tom a vy se můžete na to podívat. Takže, starter je připojený, nic nedělá a startování probíhá tak, že vy tady do toho kontaktu, který ukazuji tím šroubovákem, přivedete plus. Já mám na to udělaný takovýhle blázinec, což tady asi vidíte, normálně to používám jenom tak, že tenhle ten kontakt dám na plus. Ne, no prostě, teď jsou tam dvě baterie, protože to je na 24 V a já vlastně musím tady do toho kontaktu přivést plus. Jde to udělat tak, že já to mám udělaný tak, že tím šroubovákem propojím ten plusový kontakt, protože tady mám plus, tak to propojím na tohle, měl by se roztočit starter, věc pastorek, roztočit starter. Takže jdem to vyzkoušet. No, jako starter se točí, to je v pořádku, ale problém je, že nevyjíždí ten pastorek. To znamená, že ta cívka nevytáhne tam ten pastorek, no. Takže stejně budu muset do toho startéru jít. Ty jiskry tady, které tady jsou, tak to je normální, jo, protože propojují plus s tímhletím kontaktem, takže prostě tam jsou vysoký proudy. To prostě bude jiskřit, jo, to je normální jev, když se to takhle zkouší. No nic, takže já si odpojím baterie. Zase a tady už víme, teda problém je v tom, že sice cívka sepne, vyjede to, tak, aby se roztočila, ale problém je v tom, že nevyjede ten pastorek tak tady vepředu, já nevím, jestli tam je to vidět, ten pastorek prostě nevyjede až dopředu. To znamená, že tady bude nějaký problém mechanický, anebo ta cívka prostě to nevytlačí dopředu. No, takže to nás čeká, no. Na to se musíme podívat. Jinak teda tady to funguje, to jste viděli, a starter se normálně točí. Takže je šance, že bude v cajku. Doufám, že to natáčelo, nechci to znova zkoušet. Jo, natáčelo.
No tak my se postupně pustíme teda do rozebírání. Začneme tady ze zadu. Vyndáme ten pastorek, podíváme se, co tam je za problém. Tady vyndáme tu cívku. Podíváme se taky, jaký je tam jakoby problém. Takže nejdřív já vyndám tu cívku, zkontroluji proč. Jestli tam je problém v té cívce, že nevysouvá, nebo jestli je problém tady někde vepředu. Ale asi si myslím, že není tady problém, protože já když vlastně rukou za to zaberu, tak já to prostě vysunu až dopředu, jo. To znamená, že tady mi to jako krásně chodí, jo. To jde normálně palcem udělat rukou, jo, takže tady problém nevidím, spíš vidím problém někde v tom převodu dozadu. Takže důležitý je první věc, odpojit si tady to plus, který vede na tu. Ale musíte mít dva klíče a slabý, protože to nechcete protočit. Stává se to, že někdo tohleto dotahuje fest a jak to dotáhne, tak protočí v té cívce tu kostku, která propoje ty kontakty a pak je to celý víte kde. Takže to ne, takhle ne. Musíte mít dva klíče, jedním držet, druhým povolovat. Nikdy to nedělat tak, že tady za ten rvát, abyste protočili celou tu kontramatku až dovnitř, protože jinak zničíte tam ty kostky, co jsou vevnitř. A to je potom u některých startérů neopravitelná záležitost, protože to je zaletý v tom pertinaxu, jak to utáhnete, tak to vevnitř praskne, povotočí se ta kostička a je to v podstatě, jak to říct, čudu prostě, slušný slovo. No, takže já jsem si byl pro druhý klíč. Tady povolíme tohleto. Povolíme tohle. Vytáhneme z toho ten plech. Tenhle ten plech nebude zrovna jako máslo, ale jo, šlo to dobře. Je v něm udělaný ovál, to je dobře. To se pak hned snadněji dělá. No a zamontujeme z toho tu cívku, jestli to půjde dobře. Tam zpátky, aby se to neulomilo. Na to dávat pozor. Docela to jde pěkně. Co je to v záběru? Je to v záběru. Tak to je pěkný. Tady měl někdo hodně síly, když to tam dával. Tady vidíte, jak se opálil ten starter o tu baterii, ale to ničemu nemůže vadit. Zase tam zpátky. Viděli jste na začátku, že jsem to mírně přitahoval. To je kvůli tomu, aby se tam jako povol... Já to tak dělám, aby se to jako povolilo, jo? Že to jako by mírně natáhnete a pak to povolíte. No a teďka doufám, že to bude vysunout i s tou vidličkou ven. Jo, jde to vysunout i s tou vidličkou ven. No a takhle vidíte ten mechanismus. Ta cívka vlastně zatáhne. Takhle zatáhne. A tím, jak zatáhne, tak vysune ten pastorek. Jo? Zatáhne přes páku, vysune pastorek ven. Takže tohle to já si potom vyzkouším venku zvlášť. Vyčistím. Vidíte to, že to tady je odizolovaný. Což je teda, nebo spíš tohle to není izolace, tohle to je spíš kvůli tomu, aby tam asi nenalítala voda, nějaký bordel. Tady to těsněníčko kolem. Se nesmí to a tady možná máme nastavený ten krok malej, ale to uvidíme všechno. To zatím necháme bejt. Tak. Teďka já si vyzkouším tady vzít za tu vidličku a zatáhnout přes ní. Něčím tam šahnu. No, toto musím zase zastavit a najít si něco, čím chytím tu vidličku a zatáhnu za ní a budu se koukat vepředu, jestli ten pastorek mechanicky může až dopředu nebo ne.
No, jak jsem vám to říkal, tak samozřejmě jsem si neuvědomil, že to je vlastně při spánku, takže je to obrácený mechanismus. To znamená, že já když tam vlastně do toho zatlačím, jo, tak vlastně to vyjede, že jo, protože ta cívka, to je nějaký zvláštní, ta cívka zatáhne. Cívka zatáhne, ne? Cívka zatáhne. Pastorek vyjede. A mně to funguje tak, že cívka zajede dopředu. Tím mi to ten pastorek vytáhne. Jasně. Takže bude možná krátký chod, nebo ta cívka nechodí. Takhle, když to vyjedu ručně. Tam je. Ne, na hřídeli není. Je vůle mezi pastorkem a hřídelí. No, to možná má nějakou předepsanou vůli. To nevím. Ale jako hřídel žádnou vůli nemá. To je dobrý. To je dobrý. Takže já jdu zjistit, když je pastorek úplně zajetej, kolik to vysune vlastně, no. Jenomže já nevím, v jakém místě je ten pastorek na tom autě, aby neškrtal od ty kolečka. Já nevím, jaký vzdáleností to nastavit. Samozřejmě tady je věnec, že jo? A já nevím, kam až zasahuje ten věnec, jak ten pastorek má být zajetej dozadu. No, to nevadí. Nevadí, zatím to nepotřebuji vědět. Zatím to nenasadím zpátky tu cívku. Zatím nasadím zpátky tu cívku a vyzkouším ten krok. Vyzkoušíme krok. Radost se trefit do té vidličky tam. No, tak tohle to asi přeskočíme. Protože já bych s tím trefováním neměl mít žádný problémy, ale jak tak koukám, tak mám. Pastorkem vyjedu. Dobrý, takže víte, co vám chci tím říct. Tady je takovýhle očko a to očko se musí nasadit tam vevnitř do takového výřezu. Prostě se tam takhle jako provlíkne. Jo, jako kdybyste tam měli takhle Včko. No a vy to na to Včko musíte jako nasadit. No takže to mi bude chvilku trvat a já si tam potřebuji něčím posvítit. No a aby to video zase nemělo 3 hodiny, tak to prostě uvidíte, až to budu zase sestavovat zpátky, protože to bude asi vícekrát pokus. No. Každopádně ještě musím tu cívku vyzkoušet zvlášť. Nezdá se mi, že ten krok je takhle krátkej. To se mi jako nezdá moc. Že by to mělo jenom takhle krátkej chod.
si myslím, že ten chod by měl být mnohem delší teda. To se mi nezdá, že to má takovýhle krátký chod. To si musím někde nastudovat. Protože to nevím. Musím to někde najít. Jaký má mít krok. Jak daleko tohleta cívka má vyjíždět, že jo? Ale ta už mě moc nepustí, takže to je na dorazu. A zpátky je vlastně jenom k téhle pružině, že jo, víc. To mi přijde do zkrátky. No, uvidíme, uvidíme. No, já jsem si zase celý starter poskládal, protože tohle to byla jenom diagnostika, takový první seznámení, očuchání, jestli to maká, nemaká. Jo, protože já mám taky jiné povinnosti, nemůžu teďko se tomu věnovat naplno, takže uvidíte určitě pokračování, když si ten starter určitě asi rozeberem, protože chci vidět ten pastorek, tu vůli, proč tam taková, jestli to takhle je vyrobený, a chci vidět, proč ta cívka, když do ní, prostě ještě jednou si vyzkouším, když do té cívky pustím jenom proud pro větí, jak daleko se vysune ten pastorek, abych to věděl. A to je první věc. A druhá věc, se taky musím zjistit, jestli v tom startéru je další pomocná pružina, která vrací tady mezi tím někde ten pastorek zpátky, protože ten pastorek, když vysunu, tak se volně rukou nevrátí. To znamená, že stejně musím ten startér rozebrat a podívat se, proč se to děje. Takže to je taková první diagnostika, zkouška, abych věděl, jestli na to mám objednat třeba uhlíky, nebo jestli cívku a tak dál. Jo. Tady se to tváří tak, že to je funkční. Nevím teda, jestli ta cívka ještě nevisí, to ještě jsem nezjišťoval, ale říkám, teďko to byla taková první diagnostika a zjištění toho, jak na tom ten starter je, ale určitě bude funkční. Takže můžete se těšit na další video, kde to budeme rozebírat a dávat už dohromady.